Takže dobré odpoledne. Já jsem bývalá kantorka a ředitelka základní školy, která měla 600 žáků a z toho více jak polovina těch žáků měly specifické vzdělávací potřeby. A v době, kdy vznikla vyhláška 27, tak jsem za půl roku na to nastoupila jako ředitelka knihovny. A vlastně všechny ty potřeby, které mě trápily jako ředitelku základní školy, tak jsem si vlastně řekla, že my jsme mohli my jako knihovny vyřešit. A zjistila jsem, že vlastně knihovny moc nejsou napojené na školství a ve své podstatě všechno to, co se děje dneska ve školách a to, co se děje s pomůckami pro děti, je velmi neefektivní, protože celý ten proces je velmi zdlouhavý a škola, když dostane zprávu o tom, jak se dostat k pomůcce nebo aby tu pomůcku zajistila tomu dotyčnému žákovi, tak to trvá déle než půl roku. A v té době, když škola tu pomůcku zakoupí, tak žák třeba ze školy odejde, ta pomůcka tam leží a kupuje jiná škola. A vyhláška byla napsaná tak, že vlastně myslela na to, že ty pomůcky budou někde v nějakých půjčovnách, ale spoluautorky té vyhlášky zapomněly na to, co budou těmi půjčovnami a zapomněly na to, že by to mohly být knihovny. V rámci teď mezirezortní spolupráce jsme ukázali, že knihovny jsou vlastně půjčovny naprosto všeho knihovny věcí. A tak jsme v rámci mezirezortní skupiny vlastně nastínili to, proč by se knihovny nemohly dostat do školské legislativy. A teď pracujeme právě na tom, aby se knihovny těmi půjčovnami těch pomůcek a těmi partnery škol, školních knihoven a všeho ostatního vlastně staly. Takže pokud se nám podaří teď vlastně to, aby knihovny se dostaly do školské legislativy, tak knihovny potom budou mít prostředky, budou si moct sáhnout na prostředky ministerstva školství a nebudeme mít prostředky jenom na nákup těch pomůcek, ale budeme mít i finanční prostředky na to, aby jsme podpořili skvělé projekty na podporu čtenářství a všeho dalšího. Já mám pouze jenom dva slajdy a řeknu vám, jak to celé vlastně začalo. Já jsem do knihovny Ústeckého kraje, bývalé Severočeské vědecké knihovny. My jsme od 1. ledna změnili název, protože vizuál měnil náš zřizovatel, tak jsme se přejmenovali na KUK, knihovna Ústeckého kraje, a nastoupila jsem tam v únoru 2017 s tím, že nějakým způsobem chci změnit pohled veřejnosti na knihovny. V roce 2021 bylo podepsáno memorandum o mezirezortní spolupráci mezi ministerstvem školství a ministerstvem kultury. Byla to hodně dlouhá a náročná cesta, ale opravdu se nám ty dva ministry v předvečer konference knihovny současnosti podařilo poslat k tomu stolku na ministerstvu školství a to memorandum podepsali. Ale podpis bylo velmi málo a nám se teď daří spolu s Vítkem i s Pavlínou a s Tomášem Řehákem pravidelně chodit na ty mezirezortní jednání a opravdu se ta mezirezortní spolupráce posouvá a ve své podstatě můžu říct, že to, co si nadiktujeme, tak to je nám postupně dopřáváno. Takže musíme být aktivní, nesmíme přestávat tlačit na naše politiky a věřím, že i to povědomí se změní. Poté my se setkáváme asi 3x a 4x do roka. Nejsou tam jenom zástupci knihoven, ale jsou tam i zástupci muzeí a galerií, jakožto paměťových institucí, takže každý si bojujeme za něco svého. Ale musím říct, že nejvíce tlaku tam mají právě ty knihovny. Během toho, co jsem byla v knihovně, tak nás náš zřizovatel podpořil a dal nám finanční prostředky právě na vývoj té databáze pomůcek a příkladů dobré praxe. Projekt nám teď skončil a my bychom chtěli, aby tu webovou aplikaci, kterou jsme nějakým způsobem teď odzkoušeli pouze v našem kraji, tak jsme ve spolupráci s knihovnami.cz dostali na celý ten portál, protože si myslíme, že je důležité, aby ti učitelé měli všechno na jeden, maximálně dva prokliky. To znamená, oni v té aplikaci vlastně najdou všechno to, co nabízí naše knihovny. Poté, co začaly vlastně fungovat dobře ty mezirezortní jednání, tak se nám podařilo v březnu svolat všechny vedoucí pracoviště Národního pedagogického institutu a všechny ředitelé krajských knihoven
abychom podepsali memorandum o spolupráci mezi Národním pedagogickým institutem České republiky a Sdružením knihoven. Proběhlo to v březnu v Městské knihovně v Praze. Zatím se tam tito pracovníci jenom seznámili a teď mají za úkol vlastně v rámci naplňování toho memoranda nějakým způsobem napojit a začít spolupracovat. Máme tam, dali jsme si tam tři důležité úkoly. Udělat rešerši všech různých akcí, projektů, které dělají knihovny a zároveň školy a nějakým způsobem je propojit a zafinancovat. Pak dalším úkolem, který bych chtěla, aby dělalo NPI o knihovnách, je pracovat na dalším vzdělávání. To, co ti, co jsou teď v produktivním věku, se nenaučili nějakým způsobem řešit nebo vyučit se v základní ve střední škole, tak aby měli možnost ty dovednosti dělat v knihovnách. Třetím úkolem je, aby vlastně si ten daný ředitel krajské nebo pověřené knihovny řešil s tím vedoucím pracovníkem toho pracoviště. A asi nejdůležitějším úkolem je, abychom podali teď projekt z operačního programu Jan Amos Komenský, který bude cílený na mezisektorovou spolupráci. O tom ten projekt by měl být vyhlášený v červnu. Můžete se samozřejmě i s námi zapojit do psaní toho projektu. My ho budeme představovat ve finální verzi na knihovnách současnosti a zároveň bychom chtěli si v Ústí udělat kulatý stůl, kde by se mohli sejít všichni zástupci, nemyslím tím jenom ředitelé, jak krajských, tak pověřených aktivních městských knihoven. A zároveň bychom tam pozvali všechny garanty, kteří na tom projektu budou chtít dále spolupracovat. Žadatelem bude Národní pedagogická knihovna Jana Amose Komenského, protože ji zřizuje ministerstvo školství. A partnery budeme samozřejmě my, Moravská zemská knihovna, Pavlína Mazáčová se svým týmem z Filozofické fakulty z KISKU, Sdružení knihoven, Národní pedagogický institut a odborní garanti. Bude tam určitě důležitým garantem i spoluautorka vyhlášky paní doktorka Jana Zapletalová, té vyhlášky 27. Tímto vás i zvu na kulatý stůl a veletrh jak na společné vzdělávání, který bude u nás v Ústecké knihovně v listopadu 2023. Předpokládáme, že do konce listopadu podáme už finální žádost a ten projekt by měl být realizován v roce od ledna 24 do prosince 28. Přínos toho projektu pro knihovny je vlastně důležitý zařazení knihoven do školské legislativy a tím pádem možnost sáhnout si na finanční prostředky, které jsou na ministerstvu školství. Vznik poradenských a edukačních center v krajských a pověřených knihovnách, včetně zajištění kvalifikovaných pracovníků, aby jsme v knihovnách, kde budou vznikat tato centra, která budou vlastně ty pomůcky třídit, protože v některých knihovnách už tato činnost funguje, tak aby jsme do těch center sehnali a měli peníze na speciální pedagogy, učící knihovníky, psychology a kariérové poradce, výchovné poradce, kteří by mohli pracovat vlastně na tom dalším vzdělávání. Propojení formálního a neformálního vzdělávání, podporu celostátních projektů, co tam máte, všechno, spolupráci s veřejnými knihovnami. A myslíme si, že tenhle ten projekt by mohl změnit právě pohled veřejnosti na ty knihovny. Tak jak před chvilkou mluvil Martin, že spoustu lidí neví, co knihovny dělají, tak díky tomuto projektu by se i ten pohled veřejnosti mohl změnit. Chceme zlepšit vlastně služby pro rodiče, kteří nevědí, kam s dětmi. Chceme spolupracovat s úřadem práce na rekvalifikačních kurzech. Knihovny by se mohly stát vzdělavateli. Chceme nějakým způsobem rychleji zlepšit efektivnost a nákup těch pomůcek, aby ty pomůcky neležely na školách, ale v tu chvíli, kdy dítě přijde nebo rodič přijde do školy, tak tu pomůcku najeli si do aplikace, zjistili, kde nejblíž k jejich bydlišti ta pomůcka je, a přes zápůjční listy si ty pomůcky mohly půjčovat. Takže za mě asi toto všechno jsou věci, které budeme teď připravovat a věříme, že nám čas ukáže, jak si s celým tím problémem poradíme. Pokud se chcete zapojit do příprav, tak tady na nás na všechny tři máte kontakty. Jsem domluvená i s paní ředitelkou Národní pedagogické knihovny,
že budeme k tomu smolávat vlastně tým lidí, takže přes konference i Skip, i Zdruk se k vám dostanou informace a budeme se setkávat online a ten projekt připravovat tak, aby byl platný i pro malé, i pro velké knihovny. Děkuji za pozornost. Já jsem ráda, že jste tady tak dlouho ještě vydrželi a asi se dopředu budu muset umluvit, že určitě nebudu tak vtipná jako kolega přede mnou a ten by měl být příště vždycky na závěr. Tak já bych přešla teda k modernizaci centrálních služeb Národní knihovny. Vlastně, co si pod tím pojmem centrální služby, které Národní knihovna poskytuje, můžeme představit, tak vlastně Národní knihovna jako centrum systému knihoven pro ostatní knihovny zajišťuje celou řadu centrálních služeb. A vlastně v roce 2022 jsme provedli analýzu a výsledkem té analýzy bylo, nejenom, že jsme získali vůbec nějaký seznam těch centrálních služeb, který poskytujeme, ale zjistili jsme i také, které služby nutně musíme modernizovat anebo je nechat vyvinout, protože nám vlastně úplně chybí. Ta modernizace souvisí zejména v některých případech se zastaralou technologií, potom v řadě případů s plánovanou změnou knihovního systému ALEF a potom díky neexistenci některých potřebných systémů. Co se týká té zastaralé technologie, tak určitě to je služba Ptejte se knihovny. Kdo ji používáte, určitě jste si všimli, že má, řekla bych, v posledním půlroce, možná i déle, různé nešvary, jsme si toho vědomi. Spíše jsme hledali jsme finanční prostředky, jak vlastně tuto službu znovu nechat naprogramovat, protože ta technologie je tak zastaralá, že už upgrade nejde udělat. Nyní vidíme možnost, že by se dala modernizovat z projektu CARDS. Já doufám, že se naši právníci a právníci v Národní technické knihovně dohodnou, jakým způsobem to opravdu udělat půjde. U nás samozřejmě začaly probíhat analýzy. My nejenom, že chceme, aby ten software byl funkční, ale chceme ho přece jenom oproti té původní verzi určitým způsobem modernizovat. Po vzoru ze zahraničí například, myslím, že to má Library of Congress, poskytuje i některé metodické služby knihovnám, Ptejte se knihovny, tak to bychom chtěli také zapracovat a zvažujeme i možné využití umělé inteligence, ale už jsme tady slyšeli, že zrovna ty odpovědi, ty faktické odpovědi často nejsou úplně správné, takže tam si možná budeme muset počkat. Samozřejmě uvidíme, jestli si to do té zadávací dokumentace dáme nebo ne. Potom jsou to například dotazy ke katalogizaci, které prakticky spíše už nefungují, než fungují. Ale tam v současné době už ta nová aplikace je hotová a vlastně myslím si, že v řádu týdnu by měla být zprovozněná. A potom to byl systém Pandaska, který vlastně používáme pro zasílání nových autoritních záznamů nebo pro editaci již stávajících autoritních záznamů. Tam teda se nám ta stará rozbila úplně, ale naštěstí už jsme tu novou měli připravenou a vlastně jsme to tím pádem rychleji spustili, než jak je v Národní knihovně běžné. A tu modernizaci samozřejmě zaplatilo Ministerstvo kultury, kde jsme avizovali už vlastně asi 3/4 roku předtím, že se obáváme, že by k něčemu takovému mohlo dojít a i vlastně mimo viskové programy se nám podařilo dostat přímou dotaci na tuto aplikaci. Co se týká plánované změny knihovního systému, ale tady jsme v podobné situaci jako celá řada knihoven v České republice, protože jsme si většinou ty systémy pořizovali ve stejné době. A vlastně flexibilita systému ALEF a vůbec to, jak jsme si ho v Národní knihovně
trošku ohnuli, já myslím, a možná ne ani trošku, my jsme si ho ohli docela dost, tak jsme vlastně zjistili, že pro Národní knihovnu v tuto chvíli není možný přechod do žádného jiného knihovního systému. Rozhodli jsme se tedy, že v první řadě se budeme snažit z knihovního systému dostat agendy, které tam vůbec nepatří, a hledat pro ně nějaké nové řešení. Je to jednak provoz České národní agentury ISBN a ISMN, potom je to svobodný katalog České republiky, včetně báze ANL a adresáře knihoven, je to správa souborů národních autorit, pak je to například databáze knihopis a další faktografické databáze, které v Národní knihovně vytváříme. Co se týká neexistence některých systémů služeb, tak co nám velice v Národní knihovně chybí, a myslím si, že to chybí i krajským knihovnám, je systém pro evidenci urgování nedodaných povinných výtisků. My jsme dokonce za to dostali výtku z Národního kontrolního úřadu, že evidenci vedeme špatně, a proto se snažíme, nebo my už jsme si to tak trošku vymysleli, teď budeme muset najít peníze, jak vlastně, aby jsme si ten systém mohli nechat vyvinout. Chtěli bychom, aby ten systém mohli používat i všechny krajské knihovny, takže teď třeba, aby se to dalo používat pro krajské knihovny, tak od ledna poloautomatizovaně doplňujeme ke všem místům, ke všem sídlům nakladatelů, o jaký kraj se jedná, aby jsme pak dokázali ty regionální povinné výtisky nějakým způsobem kontrolovat. Potom samozřejmě řešíme, to už tady říkal i Vítek Richter, propojení seznamu děl nedostupných na trhu na ten evropský portál, a potom bychom chtěli tento seznam integrovat do vznikající platformy PNG při projektu CARTS, a tam jsme se dohodli, že by to mohlo být hrazeno z projektu CARTS. Je zde celá řada požadavků ze stran nakladatelů, aby jsme přidělovali ISBN audioknihám. My jsme se tomu trošku bránili z kapacitních důvodů, ale vzhledem k tomu, že jsou pak problémy i se statistikami, tak jsme se asi prakticky už skoro rozhodli, že pravděpodobně od příštího roku budeme ISBN přidělovat i audioknihám. Potom nám chyběla v Národní knihovně vzdálená registrace. To už jsme si naštěstí vyřešili, jednak vzdálená registrace jde dělat s ověřením na checkpointu a nebo s využitím služby Bank ID, a vlastně vidět, jakmile jsme tu službu Bank ID spustili, tak to ověření na checkpointu nám kleslo v řádově na jednotky. Potom vlastně dlouhodobě jsme byli kritizovány, že nevystavujeme databáze, které jsou vytvářeny v Národní knihovně formou otevřených dat. Myslím si, že se to v Národní knihovně řešilo od roku 2012, a nám se tedy minulý rok podařilo ty databáze vystavit, a to pod tou nejotevřenější licencí CC0. Nejsou vystavené ještě všechny, tam jsme bohužel zjistili, že třeba například u té databáze nakladatelů zveřejňujeme i osobní údaje u fyzických osob, a bohužel u některých dat, tak jak se to v minulosti dělalo, nejsme schopni rozlišit, zase jedná o fyzickou nebo právnickou osobu, a tam jsme se rozhodli, ještě než to zveřejníme, že raději ty data projdeme, aby jsme pak neměli zase nějaké výtky, že zveřejňujeme něco, co nemáme. A potom jsou to propojená data. Vlastně je to jeden i z bodů v koncepci rozvoje knihoven. My jsme v Národní knihovně vyvinuli ve spolupráci se spolkem Wikimedia nástroj NKLink, který umožňuje například propojení autoritních záznamů s externími databázemi. Myslím si, že se tenhle ten malinkatý projekt velice povedl, ale je potřeba propojovat nejenom ty autoritní záznamy, ale i ostatní. A proto jsme se rozhodli v Národní knihovně připravit workshop, který se koná tento čtvrtek, a my jsme si mysleli, že vlastně o ten workshop nebude ani moc zájem. Minulý týden na ten, on to není workshop, je to webinář teda, minulý týden už tam bylo přihlášených 450 účastníků, takže jsme zjistili, že jsme pravděpodobně
otevřeli téma, o které je tady opravdu zájem. Uvidíme, jak se ten webinář ve čtvrtek povede a zároveň už jsme byli v Národní knihovně požádáni, aby jsme vytvořili nějakou pracovní skupinu sestavenou z lidí z České republiky, která má o toto téma zájem, aby jsme se posunuli někam dopředu. Jedním z těch systémů, který vlastně jednak částečně máme, částečně nemáme, je systém pro Českou národní agenturu ISBN a ISSN. My vlastně i na žádost Svazu českých knihkupců a nakladatelů jsme se rozhodli, že nejenom, že ten systém dáme pryč, nebo všechny činnosti agentury dáme pryč z knihovního systému, ale že vlastně vytvoříme úplně něco nového. Nazvali jsme to Registr českých knih a chtěli bychom, aby vznikla společná platforma pro sdílení knižních metadat mezi nakladateli, knihkupci, e-shopy, distributory, SČKN knihovnami, národními agenturami a tak dále. V současné chvíli je to ve fázi projektu, kterého řešíme v Národní knihovně ve spolupráci se Svazem českých knihkupců a nakladatelů za finanční podpory Ministerstva kultury. Finanční podporu jsme získali menší, než co jsme žádali, takže uvidíme, co se nám letos podaří udělat. A chtěli bychom využít mezinárodní nakladatelské standardy, a to komunikační formát Onyx a věcné třídění téma. Samozřejmě chceme i nadále používat mezinárodní knihovní standardy, formát Mark 21, věcné třídění konspekt a předmětová hesla Národní knihovny. A chtěli bychom, aby registr umožňoval registraci a správu profilu nakladatele, žádost o přidělení ISBN a ISMN, hlášení těch použitých čísel, a to jednotlivě i dávkově, a přebírání záznamů ve formátu Onyx a Mark 21. Já vlastně celý letošní jaro jsem měla spousty schůzek s nakladateli a distributory a častokrát tam zaznělo to, že vlastně knihovny jsou konkurentem nakladatelů. A já jsem se snažila po celou dobu ten jejich názor změnit a připravila jsem si i takovou pozici nebo obhajobu, nebo vlastně proč chceme spolupracovat, tak jsme to nazvali role Národní knihovny na knižním trhu, kde jsme sami sebe identifikovali, že jsme zákazníkem, samozřejmě knihy nakupujeme. Národní knihovna je samozřejmě i nakladatelem odborné a populárně naučné literatury a zároveň jsme autorem těchto textů, nebo autorem jsou naši zaměstnanci. Zároveň jsme příjemcem celostátního povinného výtisku, jsme národní agenturou ISBN a ISMN, spravujeme souborný katalog České republiky, zároveň jsme zástupce knihoven, zastupujeme knihovny při jednání s kolektivními správci autorských práv a samozřejmě jsme partnerem nakladatelů, protože máme zájem na obecných principech, a to je zejména podpora čtení, čtenářství, čtenářské gramotnosti, vzdělanosti, kulturní identity. A samozřejmě díky statistikám, které Národní knihovna poskytuje, dochází i k tomu, že je možno sledovat, jak se vyvíjí knižní produkce v České republice. Nazvali jsme to, že se nacházíme v knižním ekosystému, který si můžeme představit. A tuhle větu mi vytvořila umělá inteligence, to se přiznám, když už se tady o ní dneska mluvilo. Já se s ní také večer občas o něčem radím. Tak knižní ekosystém je komplexní systém, který zahrnuje všechny aktéry a faktory spojené s tvorbou, publikováním, distribucí a prodejem knih. Já myslím, že vám tady nemusím jmenovat, koho všeho do knižního ekosystému zahrnujeme, protože knihou nám je to velice blízké. Také jsme nakladatelům museli hodně vysvětlovat, co jsou vlastně knižní metadata, proč jsou ta knižní metadata důležitá. Za knižní metadata považujeme informace o knihách, které pomáhají čtenářům
najít knihy, umožňuji jim, aby si tu knihu mohli vypůjčit nebo koupit. A vlastně došli jsme i k tomu, že čtenáři si nemohou koupit ani půjčit nebo přečíst knihu, kterou prostě nenajdou. A samozřejmě knižní metadata ovlivňují využívanost knih nejenom v knihovnách, ale i prodejích na různých e-shopech a myslím si, že i často v těch knihkupectvích. A samozřejmě i možnost vytváření relevantních statistik, protože tak, jak jsou ty statistiky vytvářené dneska, určitě nejsou moc přesné. Co se týká sdílení knižních metadat, tak já si myslím, že ve světě je to nějaký trend. Dochází zde nejenom ke sdílení, ale i k určité standardizaci, k propojování dat. A přináší to celou řadu výhod, ať už jsou to výhody ekonomické, administrativní, možnost zrychlení komunikace, marketingové, propagační. Určitě by se tady dalo použít i takové to zaklínací slovo udržitelnost. A samozřejmě podmínkou je, aby ta data byla strukturovaná, umožňující strojové zpracování za dodržování mezinárodních standardů. A jaká je ta situace v současné době v České republice? Tak funguje tady velice dobře úzká spolupráce mezi knihovnami. My vlastně se snažíme vytvářet a sdílet metadata, ať už je to Česká národní bibliografie, Svobodný katalog České republiky, máme zde portál knihovny.cz, máme obálky knih.cz, soubory národních autorit a určitě celou řadu dalších projektů. Bohužel ty metadata vznikají bez jakékoliv užší spolupráce mezi knihovnami a nakladateli. Výjimkou je pouze asi služba CIP, která zase není v České republice tak často využívaná a i z mého pohledu, kdy vlastně dochází k tomu, že máte nárubu titulní stránky, uveden katalogizační lístek. Myslím si, že ta doba dneska je někde jinde, mohl by tam být klidně být QR kód nebo něco jiného. V České republice navíc vytváří se různé knižní databáze opět bez jakékoliv spolupráce. Co se týká třeba obálek obsahu, tak vytváří si je nakladatelé, my v knihovnách je skenujeme. Distributoři, já jsem si tam dala otazník, ale co jsem se ptala minulý týden, tak většinou mi říkali, že oni většinou ty obálky mají od nakladatelů. Co se týká věcného třídění, opět většina českých nakladatelů si používají nějaké jejich vlastní věcné třídění. Nejsou tady ani dva nakladatelé, že by se shodli na jednom. Úplně výjimečně používají mezinárodní Bajsek nebo Tému a oproti tomu my v knihovnách jsme zvyklí používat standardy. Co se týká například anotací, tak opět vznikají různé anotace, v některých případech se sdílí, v některých ne. Co se týká těch databází o české knižní produkci, tak z mého pohledu tady existují tři. Jednak je to Česká národní bibliografie, která je v tuto chvíli vystavená ve formě otevřených dat pod licencí CC0, obsahuje asi 1 200 000 záznamů, je to tedy nejúplnější databáze. A vedle toho tady stojí třeba databáze České knihy, kterou vytváří Svaz českých knihkupců a nakladatelů a je to bez jakékoliv spolupráce. A potom zde je například ta velice u uživatelů oblíbená databáze knih, za kterou stojí Daniel Fiala. Já jsem si jako pro ukázku připravila ukázku rozdílu u dvou publikací. Vybrala jsem si jednu beletrii, jednu odbornou publikaci, aniž bych nějak víc jako pátrala, jaké tam jsou rozdíly. Takže takhle třeba vypadá obálka knihy Bílá voda. Nalevo vidíte skenovanou někde v knihovně, ale tam je napsaná Národní knihovna, ale já vlastně nevím, kdo tu obálku skenoval. Vedle obálka z Kosmasu. Tak to vypadá anotace z Kosmasu. Myslím si, že ta anotace je v pořádku, je docela dlouhá. Takhle vypadá anotace na obálkách knih.cz. Proč nemůže existovat jedna, nevím. Co se týká věcného třídění, tak tady já to přeskočím, protože bych se u toho určitě zasekla. Tak to vypadá věcné třídění v Národní knihovně. Opět přijde mně velice dobře zpracované, knížka se dá najít. Přečtete si tady komunistický režim, náboženská perzekuce, skrytá církev. Je tam i období, kdy se ten, v jakém se ten román odehrává.
Když se podívám, jak vypadá věcné třídění u nakladatelů a je tam vidět třeba Kosmas, že použil Beletrie česká, ostatní osobnosti a osudy ženy, v Luxoru použili knihy Beletrie česká a slovenská Beletrie a Libristo například Beletrie a související položky, thrillery, napínavé příběhy, tak mně přijde, že opravdu to věcné třídění v Národní knihovně je o kategorii někde jinde. Tak to třeba vypadá obálka u odborné literatury. Opět je tam vidět rozdíl, vlevo je skenovaná, vpravo je originál. Anotace z Kosmasu mě přišla, když jsem si to přečetla, v pořádku. Takem vypadá anotace v Národní knihovně, která je převzatá z obálek CZ. Je to jedna věta, trošku mě to překvapilo, jestli opravdu ta jedna věta stačí, dole například vidět anotace u Luxoru. A když bych prošla další distributory a nakladatele, tak já tu anotaci tam najdu třeba v 8 různých variantách a přijde mi to opravdu zbytečné, že 8 lidí se tou anotací zabývá. Jo, tady opět rozdíly ve věcném třídění, jak to vypadá v Národní knihovně a u nakladatelů a distribuci. Přitom je zajímavé u toho Librista, které používá tému, tak v té témě zrovna ten termín vzácné nemoci je taky, tak nevím, proč ho nepoužili, podle mě se k tomu vůbec nedostali. Rychlosti ještě řeknu, že vlastně tady fungují dvě mezinárodní organizace, které se těmi mezinárodními standardy zabývají. Jednou z nich je firma Editér, která zaštiťuje formát Onyx a věcné třídění téma. A pak je zde organizace Book Industry Study Group, která opět podílí se na Onyxu a má vlastní věcné třídění BISEC a vzájemně BISEC i téma, přestože jsou tam 100% rozdíly, tak jsou navzájem, jsou k sobě namapovány. Ještě pro ilustraci vlastně Národní knihovna poskytuje identifikátory zdarma a není to tak běžné ve světě. Například v Německu jedno ISBN stojí 70 euro, 1000 ISBN 400 euro, v USA jedno ISBN 125 dolarů, 1000 ISBN 1500 dolarů. A vlastně já to tady dávám jako příklad, jako proč s náma vlastně ty nakladatelé mají spolupracovat, že my pro ně taky něco děláme a děláme to zadarmo. Samozřejmě oni se správně mají řídit pravidly, ty pravidla bohužel často nedodržují, takže dochází k tomu, že ISBN je často používáno pro papírenské zboží. Oni vlastně proč to dělají? Je to o tom, že oni jinak by si museli koupit EAN kód a ten EAN kód něco stojí, takže pro někoho přijde asi jednodušší, ať použijou naše ISBN. My vlastně nyní vůbec jako, já pořád doufám, že ta spolupráce nekomerčního a komerčního sektoru v České republice je možná. V tom nekomerčním my to umíme a je důležité, aby jsme přesvědčili i tu druhou stranu, aby s námi opravdu spolupracovat chtěli a to hnedka od začátku, když ty metadata vznikají, protože ten společný zájem tady opravdu je. A v rychlosti teď aktuální stav, takže my, jak jsem říkala, je to dotace z programu Viskirna, proběhla jednání s řadou nakladatelů, je to například Albatros, Dauphin, Euromedia, Grada, Carolino, Munipress. Jednali jsme s distributory Kosmas, Libristo, Luxor a v tuto chvíli připravujeme návrh datového modulu pro správu záznamu nakladatelů, pro správu identifikátorů a pro správu titulů. Musíme se rozhodnout, která data budeme migrovat do nového systému. Zatím to vypadá, že budeme migrovat všechny tituly, které mají nějaké ISBN. A vlastně jak ten systém budeme financovat, zdali ho bude hradit z provozu Národní knihovna, což znamená potažmo Ministerstvo kultury, SČKN navrhuje, že si myslí, že by ten provoz mohl částečně financovat i nakladatelé a distributoři. A samozřejmě je zde nutná nějaká standardizace formátu, rozlišení obálek, obsahu a podobně. Mapujeme, s jakými rozhraními ten nový systém bude komunikovat,
Ty komunikační formáty už jsme si zvolili a samozřejmě nabízí se zde i řada dalších možných výstupů, jako je například nabídková povinnost, knižní novinky, statistiky o knižní produkci a samozřejmě je zde řada nevyřešených otázek, to je například žádost o přidělení ISSN, kterou chtělo po nás Ministerstvo kultury, ať si to tam dáme, ale Národní knihovna není Národní agenturou pro ISSN, takže tam uvidíme, jak bude vypadat spolupráce s Národní technickou knihovnou a potřebovali bychom, nebo vlastně nabízí se si nevytvořit i na databázi vydavatelů, která v současné době neexistuje, ale my v Národní knihovně si umíme z našich dat vytvořit, protože už se dlouhodobě tušíme, že tu databázi vydavatelů budeme potřebovat.